57 VL 11 prototypů. Je to startovní číslo, který začíná svojí předličkou, posádka Luboj Šmerobař Pavel Hanáslý a ten stroj má potom nějaký startovní název. V tomhle případě je to název. No, znali asi šíleně mačka, ale to byla jiná posádka, jiná doba, takže teď už jenom mačka. A tady pod námi se chystá jako první posádka s Matecem, startovní číslo 363, to znamená, to už vidí, že to bude ta středně velká sériová kategorie, jedna skupina, která je připravena tady dole pod stanem pořadatelů a bude to, co by řídí za volantem Zimní Hradco a mám tady za to Vizpára Pavel Dohnal mladší a Lukáš Hradco. Tak je to kurzit polimozer. To nevýzali. Tak nevím, nevím. No, tak to dáme pojedeme. Tak to ještě hodí na kola.